Jak jsem slíbil, je tu pokračování videa o výpletech. V tom minulém videu s názvem Nejlepší výplety roku 2020, pokud jste ho neviděli, odkaz je tady, jsem vybral ty nejlepší výplety roku 2020, vyhlásil jsem soutěž o ně a také jsem zmínil několik praktických rad ohledně výpletů. A dnes se podíváme na výplety trošku obecněji a také odpovím na otázky, které jste mi poslali. Jsem Zdeněk z tenisového blogu a dnes se podíváme opět na výplety. Napřed trošku obecně. Na to, jak se výplety dělí, jsme dělali se sportobchodem celý seriál videí. Tak koukněte na jejich YouTube kanál a tam jej určitě najdete. Ale jen v rychlosti. Nejpoužívanějším výpletem je polyesterový, který se vyznačuje celkem slušnou životností a dobrými herními vlastnostmi. Je to takový kompromis. Dále, nebo druhým nejpoužívanějším je multivlákno, které je pohodlné, příjemné, šetrné k ruce, ale už nemá takovou životnost jako ten polyesterový výplet. A musím zmínit i střívka, přírodní střívka, ale ty už se v této době používají opravdu jen velmi, velmi málo a hraje s nimi opravdu jen velký fajšmekr, protože jsou velmi drahá a hlavně ta životnost je ještě kratší než u těch multivláken a moc dlouho si neudrží ty vlastnosti. Častá vaše otázka je na průměr výpletu. Můžeme koupit výplety s průměrem 0,9 mm až 1,5 mm, možná i víc. Nejpoužívanější jsou výplety s průměrem 1,2 až 1,3. Čím tenčí ten výplet je, tak tím dává míčům více energie, ale na druhou stranu spíš nebo dříve praskne. Čím silnější je výplet, tak tím má delší životnost, obvykle, ale nedává míčům tolik energie a je náročnější na naši ruku. Takže pokud máme třeba bolesti ruky, tenisový loket, tak rozhodně bych volil nějaký tenčí výplet, který bude i pružnější. Ale pokud jsme u té bolesti ruky, tak rozhodně tam bude ještě jiná varianta, které se dostaneme později. Také se mě ptáte, jestli poznáte, pocitově poznáte, jestli máte výplet 1,2 nebo 1,25. Upřímně, pokud hráváte opravdu pravidelně, dvakrát, třikrát týdně, necháváte si výplet, jak jsem říkal v tom prvním videu, často přeplétat, tak ten rozdíl nejspíš poznáte. Nebude nijak markantní, ale bude. Bude trošku jiný pocit. Ten silnější výplet přece jenom bude dávat méně energie a méně spinu. Ten pružnější, z něho to přece jenom trošku víc poletí. Ale na druhou stranu, ten rozdíl 1,2, 1,25 je tak malý, že během pár minut si zvyknete a nebude to žádný problém. Pokud zvolíte, nebo pokud budete se rozhodovat mezi rozdílem 1,2 a 1,3, tak ten rozdíl už je přece jenom větší a už vám potrvá trošku déle si zvyknout a ten rozdíl tam bude markantnější. Dalším tématem je průřez výpletu, nebo jeho tvar. Některé výplety jsou hladké, kulaté, jak vidíte na tom Wilson Revolve, anebo jsou, jak já říkám, hranaté nebo kroucené. Ty jsou buď pětiúhelníkové, šestiúhelníkové nebo jinak úhelníkové. Tento tvar má míčům dávat více spinu a opravdu dává. Teď jsem zkoušel nové Head Radical pro rok 2021, kde byl výplet Head Links. Dával jsem fotku na Instagram, na Facebook, kde bylo vidět a připadlo mi, že ten výplet je snad čtveratý nebo obdélníkový. Pokud hrajeme spinovou hru, tak ten výplet hranatý míčům dává ještě více spinu. Takže pro toho, kdo hraje tímto stylem hry, je to určitě dobrá volba. Další častá otázka je na hustotu pletení výpletu. I to ovlivňuje naši hru. Obecně lze říct, že čím jsou struny dál od sebe, tím dávají míčům více energie a více spinu, neboli rotace. A právě díky této rotaci míč spíš poletí přes síť a do kurtu a my uděláme méně chyb, což asi chceme. Ale samozřejmě hlavní vliv na to mají naše tenisové dovednosti. Asi nejpoužívanějším je pletení 16-19. Útočnější hráči, kteří hrají spíš přímější údery, sáhnou po hustějším pletení, například 18-20. Toto pletení, hustější pletení, zajišťuje větší přesnost a také delší životnost. Na druhou stranu musíme dávat více energie, zatěžujeme více ruku a nedostaneme do míčku tolik rotace jako s tím řidčím pletením. Právě životnost je celkem výrazná. Osobně, když mám raketu s výpletem 16-19 nebo s pletením 16-19,
tak ten výplet mi tam vydrží 2-2,5 hodiny. Když jsem loni hrával s raketou Wilson 6-1 95, která má pletení 18-20, tak ten výplet se musel vystříhávat, jak tam vydržel dlouho, protože už potom ztrácel ty vlastnosti a já jsem ho musel prostě vystříhat. Nepraskl mi, i když tady je důkaz, že i pletení 18-20 občas prostě nevydrží. Některé modely raket se dělají s řidším i hustějším pletením. To platí pro Wilson Blade 98, kde máme na výběr spletení 18-20 nebo 16-19. To stejné platí u Babolat Pure Strike. Na trhu jsou rakety, které mají i jiné pletení. 18-19, 16-15 a podobně. Ale říkám, nejpoužívanější jsou 16-19 a 18-20. Svoji roli samozřejmě hraje i velikost hlavy rakety. Je rozdíl, jestli máme raketu s velikostí hlavy 100 palců čtverečných a pletením 16-19, nebo raketu, která má 93 palců čtverečných a má také 16-19. Na ukázku tady mám mou starou Head Prestige, která má 93 palců čtverečných a pletení 16-19, ale jak se můžete podívat, tak to pletení díky té malé hlavě je hodně blízko u sebe a chová se to potom jako deska, chová se to podobně jako třeba tato raketa Wilson 6195, která má 95 hlavu a pletení 18-20. Ty struny jsou vlastně stejně blízko u sebe jako u té headky, která má 16-19. Takže to samotné pletení ještě nehraje takovou roli, nebo ještě to neznamená všechno. Je ještě potřeba brát na zřetel i velikost hlavy rakety. Obecně bych tedy to hustější pletení 18-20 doporučoval spíš zkušenějším hráčům, kteří hrají útočně, spíše přímější údery a jejich prioritou je přesnost. Pro většinu lidí bych doporučoval to méně husté, spíš to řidší pletení 16-19, které míčům dává více energie, více spinu a přece jenom o trošku víc šetří ruku. Asi ta nejčastější otázka je na tvrdost výpletení výpletu. Mezi světovými hráči najdeme extrémy, jako je 16 na 15 kg nebo 31 na 30. Běžní hráči nebo my, běžní smrtelníci, většinou máme napleteno na 24, 23 kg, 25, 24. Čím tvrdší výplet je, tak tím máme větší kontrolu, větší přesnost. Ale tím je to i náročnější na naši ruku. Čím měkčí výplet je, tak dává míčům více energie, více spinu a také mírně zvětšuje sweet spot, neboli ideální bod úderu. A zmíním dvě pravidla ohledně tvrdosti výpletů. Necháváme si vyplést dlouhé struny o kilo až kilo a půl více než ty krátké. Kdybychom dali stejná kila na dlouhé i krátké struny, tak se nám ten rám zdeformuje, což asi nechceme. A druhé pravidlo je, že v zimě si dáváme naplést o kilo méně než v létě. Při těch nízkých teplotách ten výplet je tuší, míčky jsou tuší a tak je potřeba mít měkčí výplet, aby dával míčům více energie. A dostáváme se k těm specifičtějším otázkám od vás. Jedna z nich byla na to, jestli je lepší vyplítat jedním kusem výpletu anebo dvouma. Tady například vidět, že jsou tady jenom dva suky, tady a tady, takže byl vypletený jedním kusem výpletu. Kdyby tam byly čtyři suky, tak je vlastně, tak jsou vlastně udělané podélné zvlášť a příčné zvlášť. Je to celkem široké téma. Já bych teda volil čtyři suky, tedy dva díry výpletu, zvlášť na podélné, zvlášť na příčné, protože tak si ten výplet podrží o něco déle své napětí, ale není tam velký rozdíl. Co vím, tak někteří výrobci raket dokonce vyžadují, aby se vyplétali z dvou kusů výpletů. Je to myslím Yonex a Head, které přímo uvádí v reklamačních podmínkách, že pokud se raketa neplete dvoumi kusy výpletu, tak v případě nějakého poškození rámu nepřijímají reklamace. Někteří hráči zase mají radši, když je to z jednoho kusu, ale jak říkám, je to opravdu velice, velice malý detail nebo rozdíl a já osobně bych volil spíš ty dva kusy výpletu. Další otázka zní, jaký výplet vybrat, pokud mě bolí ruka.
Jak jsem zmiňoval v průběhu celého tohoto videa, tak těch možností je několik. Pokud má výplet menší průměr, tak je pružnější a více šetří ruku. Pokud dáme méně kilo, tak opět to bude šetrnější k ruce. Pokud je ta hustota pletení menší, tak opět dává míčům více energie a trošičku to šetří ruku. Ale to jsou spíš takové preventivní věci, které bych řešil jenom pokud mám strach, že mě může začít bolet ruka. Pokud už ta ruka začíná bolet, tak bych sáhnul po nějakém multivlákenném výpletu. Například, jak jsem zmiňoval minule, Technifiber Triax, který mě osobně hodně natchnul. Pokud to nepomůže, tak je tady varianta Luxilon Smart. To je výborný výplet, který jsem zkoušel loni. Je opravdu unikátní, je neskutečně pohodlný. Přenáší nebo nepřenáší do ruky hráče skoro žádné vibrace a myslím si, že na takové ty menší bolesti by mohl pomoct. Pokud ani to nezabere, tak pak je tady vhodné vyzkoušet rakety Wilson Clash, které já doporučuju pro ty, co mají strach nebo je začíná bolet ruka. Tam už mám nachystaný a vlastně to bude téma mého dalšího videa zhruba za týden, kde se kleškám budu věnovat trošku podrobněji a včetně výpletů, které do nich doporučuju. Pokud ani toto nezabere, tak ještě tady varianta zdravotních raket Prokenex Kinetic. A pokud ani to, tak pak už jenom doktor a ten vám stejně nařídí asi 14 dní až 3 týdny klid. A jak jsem říkal už mockrát, bolest ruky je z 95% způsobená špatnou technikou úderu. Proto je ideální si najít trenéra, který vás opraví. Nebo můžete využít mě a poslat mi třeba video vašeho forehandu, backhandu nebo u kterého úderu vás ruka bolí a já se zkusím na to podívat a třeba vám poradím. Pak tady mám pár otázek, které přišly teď na poslední chvilku, tak je budu číst. Jak poznám na prvních pár pohledů špatně vypletenou raketu? To je dobrá otázka. Těch možností moc není. Vím o případech, nebo viděl jsem na vlastní oči, kdy výpletač donesl raketu a nahoře nebo někde na boku chyběla jedna struna, nebo byla třeba ze štikma napletená. A jsem viděl, že ten výplítač dělal jako, že se nic nestalo. To je asi taková nejčastější chyba, nebo která se může stát a rozhodně bych takovou raketu nepřebíral a omlátil ji o hlavu tomu výpletači. Další častá věc, která se stává, takže výpletač má třeba už staré kleště, kterými drží ten výplet a ty občas naříznou ten výplet. To vlastně potom vidět, že ta struna je někde tady třeba naříznutá nebo více vytlačená, pak asi praskne o něco dříve, než by měla. Další otázka je, jaký výplet pro začátečníka? Výborná otázka, děkuji za ní. Určitě bych volil výplet s menším průměrem, nejspíš 1,2, méně kilo. Pokud jde o chlapa, který je fyzicky zdatný, tak 22-21, u ženy ještě o nějaké to kilo méně. Nějaký pružnější výplet, klidně multivlákno. Je s ním jako taková příjemná hra, nehrozí tam tolik, že začne hnedka bolet ruka, nepřenáší tolik vibrací do ruky, takže osobně bych volil nějaký multivlákno. Jsou trošku dražší, ale na ten začátek stejně asi nejspíš nebudete hrát tak agresivně, že byste ho hnedka praskli a vydrží vám celkem dlouho, takže za mě si myslím, že to multivlákno nebo zmiňovaný Luxilon Smart, který je opravdu neskutečně pohodlný a v těch začátcích může tu hru zpříjemnit. Dále tady máme otázku, nějaké dva výplety do klešky. Jak silně je vyplést a taky do prostavky, krom Luxilonu Smart. Jak jsem říkal, tak připravuju video na klešky, speciálně na klešky, kde budu i zmiňovat, jaké výplety do nich doporučuju. Budu tam říkat i právě o tom Luxilonu Smart, který se dost často do těch klešek doporučuje nebo plete. Já toho úplně nejsem zastáncem, ale zase vysvětlím v tom videu proč. Takže na to teďka odpovídat nebudu. Do prostavky, zmiňoval jsem to vlastně ve videu, v recenzi Wilson Prostav RF97, kde já doporučuji Wilson Revolve. Je to můj oblíbený výplet a v té kombinaci s tou raketou se mě s ním hrálo, nebo hraje vlastně úplně skvěle. Za mě to je jasná volba, ale jak jsem říkal, tam můžete vyzkoušet podobné výplety. Měl jsem tam třeba tento Sorinco Hyper G Soft, a taky nebyl vůbec špatný. Měl jsem v něm i ten Technifiber Triax,
který se tam taky hodí, do těchto raket s tvrdým rámem, hodně náročných raket, tak tady ty trošičku pružnější výplety jsou vhodnější. Když tam dáte nějaký výplet, který je hodně tvrdý, málo pružný, tak se to chová jak deska a už ta raketa sama o sobě je hodně náročná, tak s tím výpletem to bude ještě náročnější. A poslední otázka je ze Slovenska, tak zkusím ji přeložit. Půlka ještě v angličtině, tak je to trošku náročnější, ale otázka zní, hranatý výplet v hybridním výpletu dát na podélné nebo příčné struny. Tady si netroufnu říct odpověď nebo stát si za ní, že to je 100% takto. Spíš to beru z selského rozumu nebo z mých pocitů. Osobně si myslím, že ten hranatý výplet bychom měli dát na ty delší struny, protože tak dáme míčkům více spinu. Ale jak říkám, je to jenom moje domněnka a rozhodně se nebudu přít, pokud to je jinak. Pokud máte někdo jiný názor nebo víte, že to je jinak, tak určitě napište dolů do komentáře, moc rád se přiučím. Toto byly ty nejčastější otázky ohledně výpletu, které mi dáváte. A tady jsou má závěrečná doporučení. Za prvé, neberte jako hlavní bernou minci životnost výpletu. Pokud si vyberete nejlevnější výplet s co nejsilnějším průměrem, aby vám vydržel co nejdéle, tak si moc radosti s ním neužijete. A právě ta radost, to je to, proč to většina z nás ten tenis hraje. A druhé doporučení, které ale mnozí z vás nebudou chtít slyšet, nebo když s vámi mluvím, tak vím, že tomu moc nejste nakloněni, tak je, nechávejte si pravidelně přepletat výplety. Když hrajete pravidelně, tak potom měsíci. Protože ten výplet po měsíci ztratí strašně moc na své tvrdosti i na svých vlastnostech. A ten pocit ze hry s ním je úplně jiný než na začátku. Takže spíš než neustále zkoušení nových a nových výpletů, si spíš nechávejte pravidelně přepletat ten svůj. Volba vhodného výpletu, jeho napětí a průměru je velmi individuální a záleží na pocitech každého hráče. Záleží na raketě, na našich tenisových dovednostech, na našem stylu hry. Je potřeba si určit priority, jestli chceme více spinu, více energie, nebo nám záleží na přesnosti, nebo nás bolí ruka a chceme nějaký šetrnější výplet. Těch možností, kombinací, průměrů, různých výpletů je strašná spousta. Není to opravdu snadné. Ale na druhou stranu, jak jsem říkal v prvním videu, nedělat si z toho vyloženě hlavu, vyzkoušet si 5-6 výpletů, které splňují ty naše požadavky a vybrat si z nich jeden a ten potom používat, zvyknout si na něj a hlavně si ho nechat pravidelně přeplétat. To je to nejdůležitější. A pokud potřebujete pomoc s výběrem výpletu, tak mi určitě napište na Facebook, na Instagram, na blog, do mailu nebo tady dolů do komentáře a určitě se pokusím co nejvíc vám s výběrem výpletu pomoct. Jak jsem slíbil, tak teď v lednu vylosuju 3 z vás, kteří jste dali odběr mému kanálu a výherci dostanou každý jeden z těchto výpletů. Tak mě sledujte na Instagramu, na Facebooku, kde uvidíte výsledky a třeba se uvidíte i mezi výherci. Budu vám držet palce. Toto bylo další video o výpletech. Jak jsem zmiňoval v tom prvním díle, tak je to velmi obšírné téma a jsem si jistý, že se dostaneme někdy v budoucnu k nějakému pokračování. Pokud máte jakoukoliv otázku ohledně výpletu, tak mi napište tady dolů do komentáře, anebo na Instagram, na Facebook, do mailu. Rád vám odpovím, nebo pokud potřebujete poradit s výběrem výpletu, tak se pokusím vám pomoct. A pokud se vám video líbilo, tak budu moc vděčný, že budete sdílet a lajkovat. Tak se držte, buďte zdraví a čau.